Nazdar lidi, tady je Maron.cz a vítám vás na dnes super epické mapě s názvem Wipe Out, neboli drtivá porážka. Určitě mnozí z vás tady tuto televizní soutěž znáte. Pokud ji neznáte, no tak si dohledejte na YouTube, je to opravdu švanda, jak tam prostě skáču a padají do vody a do bahna, bůh ví do čeho ještě, prostě je to úžasná soutěž. Určitě se na ní podívejte, no a tady tato mapa je taková Minecraft předělávka té mapy, na které vlastně skáčou těch překážek a prostě všeho, co k tomu patří. Mají tady dokonce takovýto úžasný ukazatel času, na kterém se vám vlastně zobrazí, za jak dlouho jste to přeskákali, což je fakt naprosto vymakaný. A tady je vlastně start, plus tady máte tlačítko na reset času. Nevím, jestli jsem to říkal, ale tvůrce této mapy si říká Epic Creatures, aspoň tak si říká na Planet Minecraft. Odkaz na tady tuto mapu najdete v popisku videa, společně s texture packem, protože sice k tomu této mapě není doporučený nějaký texture pack, ale já hraju se svým upraveným, takže jeho odkaz tam najdete společně teda s odkazem na tuto mapu. Máme tady nějakou postulku, bednu, hele jabko, jedno si vemu. No tak pojď sem. Tak jo, ještě si restartnu čas. Kdyby to náhodou bylo někde zabugované, no tak ať to prostě nedělá problémy v průběhu hry. No a jdeme na to, počkejte, sníme jabko. Tam je nějaký chunk error, to se mi nelíbí, takže start game. Pem. OK, jdeme na to. Ano, ano, první překážky jsou před náma, utíkej, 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 utíkej a bomba. Jak vidíte, jsou tady různě rozstavené žebříky, kdybyste náhodou spadli, tak prostě ať se můžete dostat zpátky nahoru. Wow, tady je to hnusné. Au, sakra, už jsem spadl. Neměl jsem se zastavovat a jít dál, no nevadí. Tady to proskáčeme, jak zkušený parkourista. Bomba. Tak jo, pokračujeme dál, tady to bude drsné. Wow. Pěkně na bok. A hop, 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 bomba. Super, jdeme dál. Wow, co to? Hop. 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 Ja, bomba, jsme tu. OK, jdeme dál. Jdeme dál, jdeme dál, jdeme dál, pokračujeme dál, tak jo, ne, voda, nemám rád vodu. OK, já jsme tu, pokračujeme dál, hop, obří koule. Uvidíme, jak se s nima nějak soutěžící poradí. Hop, ne, sakra. No ale to bych si rád zkusil znovu, potom to zkusíme ještě jednou, teďka taková rozhřívačka, dal by se říct, jenom ať to prozkouším, jak to vůbec funguje. Tady nahoru, nahoru, nahoru. No nemo, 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 nemo. Tak jo, počkej, tady radši. A běž, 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 hop. OK, tady to bude těžký, hop. Ne. Au. Sakra. Tak jo, nemo, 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 nemáme kolik minutu. Kolik to je? 2:05. Oh, nemo, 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 nemo. Stop. 2:12. 2:12. Takže první pokus dopadl na 2:12. No, není to špatný čas, no to, že jsem tam několikrát spadl. Ale dáme si to ještě jednou. Času máme dost, takže repete. Sníme jabko. Resetneme si čas. 2:12, pamatujte si to, 2:12. Teďka budou všude samé nuly. OK, tak jo. Start time. Let's go! Pokus číslo 2. Tak jo, teď to musí být lepší čas, lepší čas. Hop, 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 hop. Wow, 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 wow. Ne, zase jsem spadl, oh my god, jak je to možný?
toto možný? Nevadí, ale tady to musíme dát. Hop, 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 ne! No tady tento druhý pokus bude ještě horší než ten první. Tak jo, honem nahoru, honem, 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 honem. Nesnáším vodu. Honem, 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 honem. Dobré, jsme tu. Obří koule. Teďka se musím trefit. Dobré. Jo. A ještě jednou. Jo, a ještě jednou. Hop. Jo. Bomba. Tam jsem asi měl počkat, až se toto. Jo, super. Wow. Ah, škoda, skoro. Honem, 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 snad budeme mít lepší čas. Tak jo, kolik? Minuta 43. Pokud teda se správně dívám. Minuta 46, jo, 46. Takže můj osobní rekord zatím minuta 46. Dáme si ještě jeden pokus, co vy na to? Myslím si, že to nikomu z vás nebude vadit. Je to docela fakt sranda, takže si restartneme čas. Minuta 46. Minuta 46. Tak jo, restart se. Poslední pokus. Poslední pokus, prostě do třetice všeho dobrého i zlého. Tak jo, start time. Tak jo, jdeme na věc. Poslední pokus. Běž, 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 to dáš, to dáš, to dáš. Ou, ne, nedal jsem to. Sakra, jak je to možné? Tak jo, tady to bylo přeskákat rychle. Ou, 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 to byl parkour, to byl parkour. Ou, tak tady jsem to skoro zvládl, ale nevadí, nevadí, pokračujeme dál. Honem, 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 honem. Skoro. Tak jo. Nahoru, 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 nahoru. Bacha voda, bacha voda, bacha voda. OK, OK, zdá se mi, že teďka to mám rychlejší trochu. Uvidíme. Uvidíme, uvidíme. Už je noc. Začíná noc. Hop. OK, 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 OK. Hop. Dobrá, hop. A hop. Dobře. Počkej, tady radši počkám. Tak jo. Hop. Jo, bomba. Ou. Hop. Tak jo, jsme tu. Bomba. Oh, kolik máme? Kolik máme? Kolik máme? To mě fakt zajímá. Viděl jsem tam minuta 39, už začíná noc. Kolik máme? Kolik máme? Minuta 39. Bomba. Tak jo, můj rekord teda je minuta 39. Můžete se pokusit jej překonat, pokud se teda rozhodnete si tady do tu mapu zahrát. Můžete své pokusy klidně i natočit, no a vložit jako video odpověď pod tady toto video, já to určitě schválím. A tady si teda ještě napíšeme svoje jméno. Takže Maron.cz minuta 39 nebo 36. 39. Počkejte, pro jistotu zkontroluju. Ano, 39. Tak jo, to je pro dnešek to videa všechno. Doufám, že se vám tady toto video líbilo. Pokud ano, nezapomeňte dát like. Pokud mi nemáte odběr, tak nahoře klikněte na tlačítko přihlásit se k odběru. Já se s váma loučím a mějte se. Čau.